Dámy a pánové, já vás vítám u 13. dílu naší herní let's play série na hru Anthem. V minulém díle jsme zdrašli hlavní příběhovou linku, kde nás vlastně podvedl ten Owen a sebral vlastně ten oblek toho generála, toho Tarsis, bývalého generála Tarsis. A samozřejmě musíme teďka informovat Haluka, jelikož ten řekl, že by mohl postavit nějaký novej. A máme tady i nějaký vedlejšák, teda u Jerowa. Takže pro ten si taky určitě zajdeme si tam asi rovnou. Ať můžeme si potom vzít jenom ten vedlejšák. When a freelancer falls, their link is brought to me. In life, the link connects us to a cipher. In death, it is a record. And you write up what happened? Yes, to remember what freelancers have given. You do this all by yourself. It is an honor. We should not grieve. We should celebrate. I want you to go honor our dead. Bring me their stories and light their way home. Okay, a favor to ask, takže... A je zase nějaký vedlejšáček. Dobrý, jdeme si pokecat tady s Halukem teda, co má v plánu a tak dále. We're really gonna build our own Javelin of Dawn? You think we can pull this off? What I say about looking too far ahead? Focus on the here and now. Right now, we need materials and information. That means we need connections. Corvus gave me this job. Can't they help us out? When was the last time government agency got anything done fast? Point taken. So, connections. Who do we need? Arcanists are the obvious one. Weird and impossible are their specialties. I already have an Arcanist contact. Matthias Sumner. I'll see what he can do for us. Good. Next is the Sentinels. They've got javelins, parts, and contacts in Antium. Fortunately, there's a Sentinel Dax who's been looking for you. She's supposed to be a bigwig of some sort. Might be just what we need. Huh. What's an important Sentinel want with me? Worth finding out, right? Meanwhile, there's plenty of other stuff you can find for the shield. What do we need? We need materials. And they're not easy to get. Faye gave me a list. We need some kind of metal that's only found inside the heart of a titan. I have to hunt down a titan? You weren't kidding about the not easy part. Scars are always scavenging around Shaper ruins. They might have found our metal too. Your run-of-the-mill Scar won't have a titan heart stashed away. Scar, I might. Maybe Luminary, if you can find one. Don't know if that's worse than titan hunting, really. Great. So I'll either go hunt a titan or just ask a Luminary very politely for it. No problem. Hey. We got this. Just do one thing at a time, yeah? OK, takže tady Haluk potřebuje teda nějaký matroš na sestavení právě toho Legion of Dawn obleku, toho javelinu. A my teďka momentálně teda potřebujeme sestavit Shield of Dawn, na což potřebujeme Corium, a Corium je vlastně srdce titánů. Takže to bude docela problém, ale nevadí. Nemáte ještě nějaký... bliká nám tady Assist Matthias anebo setkat se s Dex, takže samozřejmě tady si můžeme vybrat, co chceme. Zajdeme za Matthiasem. Potom samozřejmě můžeme zajít i za tou Dex, to není problém. Ten úkol se dá splnit obouma způsobama, to je fuk. Technically, I call it the Manifold. And it does what exactly? For years, I had heard of a type of Shaper relic that was able to amplify and augment the qualities of other objects. Never encountered one, never knew anyone that had, but thanks to the Elysian manuscript, I think I know where one is. Right here, in Bastion. And you think it'll amplify and augment the power of my javelin? Precisely. Excited yet? Not to worry. Once we find the manifold, get it working, you will be guaranteed. First, the manifold, then we boost your javelin, you silence the heart of rage, and boom! Everyone lives happily ever after. It's a little more complicated than that. Bah, details. I've sent all the particulars of the location to Faye. I can't wait. Samozřejmě, detail je, že by se to mohlo trošičku zkomplikovat, ale nevadí. Každopádně můžete vidět, že nahoře vlevo teda mi teďka momentálně ukazuje, že mám první level, je to asi jakýsi book, nejsem si úplně jistý, ale ono by to tam potom mělo normálně skočit, že máme klasický level, já teďka nevím, kolik máme, 13, tak nějak.
Každopádně musíme teda najít ten manifold pro Matiase, takže to je samozřejmě vedlejšák, který stejně musíme splnit, můžeme si to samozřejmě ukázat. Máme tak tady Crafting the Shield. Shield of Dawn, nebo Down Shield, to je jedno. A musíme pomoct Matiasovi a setkat se s Dex, takže na to se potom vrhneme. Teďka tady máme quest, teda Triple Treat, který musíme splnit pro Matiase, takže... OK, měli bychom u toho s největší pravděpodobností narazit na nějaký titány, takže bychom měli dropnout právě to jejich srdce. Takže tak, každopádně necháme si hard obtížnost, ta easy a jdeme na to. Každopádně omlouvám se, dneska tady trošičku dropujou FPS, hlavně v tom městě. Já doufám, že to bude lepší při té samotné hře, ono to tak většinou i bejvá, že v tom městě prostě tam je hodně postav a textur a všeho. Takže tam to trošičku dropuje, já doufám, že v té hře to bude v pohodě. Tak, uvidíme, jestli se k nám někdo přidá, protože za Interceptora by se to možná dalo dát i solo, ale není to úplně něco, co asi chcete. Pokud nejste úplně nějaký tryhardeři. Každopádně tejto by mělo být vlastně pokračování toho vedlejšího questu, který jsme vlastně dělali pro Matiase s tím manifoldem právě. Ohle, Colossus, nice. Zdar. Tak jdeme. Tak, naletíme si k vodě, ať si trošku ochladíme oblek, ať se nám pak rychle nezahřívá. Tak, můžete vidět, že se k nám připojují lidi, takže pořád prostě stále to začínají buď to hrát noví lidi, nebo si zakládají třeba nový piloty, že je to opravdu baví, tak dále a tak dále. Je to fakt super. Ty lidi tady jsou, někdo říká, že prostě to nehraje moc lidí, já si dovolím nesouhlasit. Já jsem prakticky nikdy neměl problém s tím sehnat nějaký lidi na nějaký questy a tak dále. Nebo do nějakých strongholdů na Grandmaster, na větší Grandmastery a tejto, takže já jsem s tím nikdy osobně problém neměl. Takže si myslím, že těch lidí tady zase nebude tak málo. OK, musíme se dostat sem dovnitř, ale něco nám brání, je to zamčený. Tak. Dominion Soldier. Tak, pokud jste hráli teda VIP demo nebo open betu, tak určitě vidíte, co nás tady čeká. Jediný rozdíl vlastně je v tom, že tady se nedostanete hned dovnitř, že tady musíte chviličku lítat venku, pořešit nějaký enemáky a tak dále. Aby to bylo samozřejmě trošku napínavější. Tak. Jdeme dál. OK, do Dominion. Tak, máme tady samozřejmě enemáky. O, dobrou dostal. O, dostali jsme další rare, nice. To můžete vidět, že se k nám připojují i třicítky teda. Tak tady takhle vlastně, když zmrznete, tak musíte mačkat rychle mezerník, který oni mi furt mrazí, parchanti. A chvilku vlastně trvá, než se úplně rozmrazíte. Když chviličku vlastně nemůžete používat ten váš javelin na lítání. Tak, já doufám, že FPS jsou teda v pohodě, vypadá to, že asi jo. Že opravdu to lagovalo jenom... Tak, já mám nějaký bedny, že to lagovalo opravdu jenom v tom městě. OK. Takže musíme najít ještě nějaký ty jejich kempy.
a opravit tam jakýsi signet, jsou, nevím co to je úplně signet. Holy shit. Sekáme tady turetu. A tady je další, sakra. To nestihnu. Nice. Trošku nějaký ty kombička tam hodíme a jdeme dál. Pojď dolů, potvoro. Prdele. OK, trošku jsme to tady osekali. Vedle. On zmizel. Nevadí. Tak, jaký bedničky zase tady. A, signály. Ale proč používám tuhle tu? Nevadí. Tak šup, potřebujeme to tady trošku rozsekat a tam dál, musíme se potom vrátit samozřejmě zpátky do toho. Jo, ještě druhý kemp musíme najít. Shit. Tak harvesting materiál samozřejmě se vždycky hodí, takže... Já jsem v minulém nebo předminulém díle říkal, že se podívám na to, kolik ho mám vůbec, toho harvesting materiálu, stejně jsem to neudělal. Protože jsem na to samozřejmě zapomněl, jako vždycky. Takže... Nevadí. Pokud si vzpomenu, tak se na to podíváme potom dneska. Jestli to tam půjde vůbec jakoby někde vidět. Tam nahoru, jo? Oh. Holy shit. OK. Hodíme si ultinu. Ale došla mi ultina. Pojď dolů. Stejně. Tyve, on mě zmrazí, kurva. Vole, tady jich je. No, další rare, nice.
Ty nám někdo umřel. Stormové jako takový mají prostě strašně málo životů, no. Může se stát, že pokud se přiblížíte hodně k enemákům, tak budete často umírat za storma. Protože oni opravdu tu výdrž nemají tak velkou jako ostatní charaktery. Samozřejmě Colossus má největší, Ranger ten je tak nějak jakoby optimální na všechno. Interceptor je samozřejmě na blízko, takže ten má poměrně velkou odolnost. Samozřejmě zase záleží na komponentech, který si nastavíte, jestli jdete spíš do štítů nebo do armoru. To je zase jenom na vás, ale... Tak. Budeme držet v tom kruhu, ať nám to samozřejmě počítá. Nebo započítává ten decryption. No, s tím light machine gunem to není moc dobrý nápad střílet takhle na dálku. To nemá skoro žádný damage. Nice. To slipou je to samozřejmě lepší. Tak, letíme teda zpátky do té cavey, kterou jsme neotevřeli z toho důvodu, že byla nějakým způsobem zabezpečena. Teď se tam máme teda vrátit a měla by být už otevřena. OK. No jasně, tady jsou zase ty stormové. Do prdele. Ty. Další. Jasně, tady musíme vlastně získat ten manifold tím způsobem, že tady musíme odemknout různý zámky a tady můžete vidět vlastně vždycky v okolí toho jednotlivého zámku, tak jsou právě ty značky takhle umístěný. Vy musíte samozřejmě rozeznat, která nebo správně nastavit. Tak, tady máme červenou. Tak, tady vlastně je pod mostem, tady je fialová. A ta tam vzadu je žlutá a ta je vždycky, ta je vlastně takhle na stěně, akorát, že je to tamhle. A je tady na stěně. Tak, tady je fialová teda. Tak, máme deaktivovanou bariéru, takže máme manifold. A máme hotovou samozřejmě vedlejší misi pro Matiase. Tak uvidíme, padly nám nějaký rare věci, takže doufám, že nám padlo aspoň něco pořádného. Abychom si zase mohli trošku vylepšit postavičku. Máš javelin, ať už nějakýma komponentama nebo zbraněma, to je úplně jedno. Tak. Podívám se na XP, myslím si, že máme 13, jasně. Takže teďka bychom měli, možná dostaneme 14, nevím. Uvidíme. A chybí nám teda ještě 3 levely samozřejmě do dalšího javelinu. Je tak. Jo, máme 14, nice, takže 2 levely. Dobrý, teď to přeskočíme, to jsou zase jenom to. Komponent slot unlock, takže další komponent se nám otevřel, nice. OK, ale co nám tady padlo? Shotguna? Diverted enemy circuit. Maximum shield 35% a snižuje armor o 35%. Nic moc, no.
A je tady, no to je jedno. Dobrý, necháme to zatím takhle, skočíme. Jestli nás to pustí teďka, tak půjdeme do Forge, podíváme se na to, co tam máme zase novýho a tak dále. Uvidíme, jestli se dá něco třeba vylepšit. Můžeme se podívat třeba i na ten crafting. Tam je třeba něco na craft. Uvidíme. Jo. Tak, musíme se potom setkat samozřejmě s Matiasem, takže to samozřejmě uděláme, to není problém. Jo, tady se nám teda objevil ten down shield, který musíme vycraftit, to je teda ta příběhová mise. A no, může to. Máme ty vole do hajzlu. Okay, tak si hodíme takhle 18 power. A musíme teda vycraftit samozřejmě ten... ten down shield samozřejmě. Weapon magazine. Melee weapon damage. No proč ne, může být. A to už taky máme, jo. Dáme tady to, no, aura combo plus frequency by 40% of base, ok. Tak, a teď byli. Tak máte nějaký strike systém. Detonation strike, a tady to je teda co, Tempest strike, to je nějaký ten kopanec, ne, taky. Ok, necháme to asi, nebo vezmeme si tady ten 15 powerway, když tak. Vidíme. Podíváme se ještě tady. Charging a glyph, nice. Větší power aspoň. Máme tu Marksman riveku a tu shotgunu, no to není jako úplně. A tu Marksman riveku si můžeme vzít klidně. A tu shotgunu, já nevím, já tu shotgunu stejně asi moc jakoby nevyužiju. Tak no. No, každopádně jdeme odevzat quest Matiasovi, uvidíme, co se bude dít dál, samozřejmě. Jo, ještě jsem se chtěl vlastně podívat do vaultu a podívat se, kolik máme vlastně toho kraftícího materiálu a celkově kolik máme věcí. Components? Ne, crafting tady. Máme všude 99 plus, teda kromě Masterwork Embru, který samozřejmě mám z druhého pilota. Ale jinak Colossus part nemáme. Ranger part taky nemáme 99 plus, ale jak to tady ukazuje, prostě jenom 99 plus, no není tady přímo určený, kolik toho máte. Takže tak. Tak jo, takže jdeme za Matiasem, odevzdáme mu vlastně ten manifold, co jsme vzali, a kdo jste zase, kdo jste hrál VIP Demon Ob nebo Open Betu, tak víte, co tady teďka bude. Matthias. Hello, hello, hello. Here's the manifold. Ah. Interesting. It's much smaller than expected, huh? Hmm. Well, Joel's not gonna hurt it. Probably. Okay. This. This. There. Okay. You hit that switch? Hit it again? It's just me, or is nothing happening? Okay, easy, easy. Let me see here. Yeah, this is here. Yeah, this is here. I mean, the connections are right. Ah, I know. There is this tried and true technique. Never fails to... Matthias? Well, this is... new. Incredible. Shove off, Hansy! What went awry? We struck the manifold. Manifold, definition, amplification, or... multiplication.
Oh. We've been multiplied? This is total scorp drop. Wait, this can't be multiplication. You're surly and I'm not, and he cleaved in threes. What happened? Division. Of course. An inverse function of... The manifold divided you. I don't like this. Physical multiplication, psychic division. A personality split three ways. No. It's not what the manifold is supposed to do. We have to fix this. The Dominion soldiers in the ruin, there were three. Do you think the manifold affected them too? Three Dominion soldiers? The same soldier. I'm not sure. We have to go check. Agreed. Any information will help. Wait! What are we supposed to do in the meantime? Stay out of trouble? The trouble's my middle name. No, it's Errol. Guys, focus! It's Errol. Go! You're right, buddy. Oh. OK, Matias se nám tady trošku rozstrojil. Každopádně manifold je teda jakási multiplikační, říkám to správně, doufám. Nějaký multiplikační nástroj, který vlastně fyzicky dokáže několika zduplikovat vlastně nějakou určitou věc fyzicky. Takže dost dobrý. A samozřejmě Matias se nám rozstrojil, takže mohli jste slyšet, že jeho prostřední jméno není problém, ale je to Eril. Každopádně teda samozřejmě máme další pokračování, musíme o tom zjistit nějaký informace. My jsme vlastně, náš freelancer nám říkal vlastně, že ten manifold vlastně strážili taky tři, vlastně tři ty obránci, ty stormové, že jo, tak tam byly taky tři a tak dále, no. Že máme to opravdu poměrně dost. Wow, máme tady epický nějaký věci, ale to mám asi spíš, jo. To mám spíš z toho druhého pilota, takže to asi nebudeme nic craftit jako takhle, že bychom potřebovali. No i když nějaká assault rifle by se asi hodila, co? Mohli bychom si vycraftit nějakou, no proč ne? Jo, tady můžete vidět prostě ty kraftící materiály, jo, tady máme 1076, prostě 1110, 738, jo, tak dále. Vycraftíme si tady rovno, vycraftíme si epic, asi jo, když už jí tady mám dostupnou, tak jako na to. Jednu zbraň epic nám nevadí, stejně bychom mohli používat vlastně i tu... Tu, kterou máme na tu Legion of Dawn edici, že jo, tuhle tu. Takže když si vezmeme tuhle, tak by to nějakým způsobem vadit nemělo. Reload time, pěkně. 5% shieldů. Pick it up, ok. Necháme to takhle. Komponenty, podíváme se, jako, nevím jestli úplně. Jo, taky můžeme craftit nějaký komponenty, no, ale teď úplně řešit nebudu. O, tady bychom si mohli taky, ale to je ta plasma star, kterou moc jakoby nemusím úplně. Target beacon. Zase, tady jsou ty cluster miny, ty jsou docela dobrý. Cluster miny. Ale na to bych zase potřeboval. Takhle, něco si vycraftíme, teďka už budu craftit teda jenom rare, abych se nějak extrémně moc jakoby nezvýhodňoval. Jste opravdu třeba viděli nějaký ten průchod, až nám začnou potom padat ty epic a tyhle ty věci. Tak 15% damage, 13% ammo do snipy. Pěkně. A ještě si tady uděláme něco tady. Co? Tady je ten Venom Spray. Ten Venom Spray jakoby není úplně špatný. Ale teďka momentálně on nemá jakoby skoro žádnou sílu, no, on má 937, má nějakou otravu, má dlouhý recharge. A zkusíme to, uvidíme. Teď si zase ukážeme trošku něco jiného. Tak. Máme sice jenom Ankamon, ale to nevadí. Venom spray. Teď si dáme teda ty cluster miny. Takže budeme mít na příští díl teda zase trošku něco novýho.
A máme teda tu Assault Rifeku, 20 power sice, trošku se nám zvedl power na 136, takže super. Každopádně teda dámy a pánové, pro dnešní díl to tady ukončíme. V příštím díle samozřejmě budeme pokračovat asi v hlavní příběhové lince počítám, protože musíme pomoct tomu Matiasovi. Tohle to je dost jako zábavný úkol, je to dost pěkný, takže doufám, že se vám to bude líbit. Každopádně, jak říkám, pro dnešní díl to tady ukončíme. Já vám teda děkuju za sledování tohoto videa, doufám, že se vám video líbilo. Like a koment samozřejmě potěší, pokud ještě nemáte, určitě nezapomeňte dát odběr, protože mě to samozřejmě strašně moc potěší a vy tak vyjádříte podporu v můj kanál. Pokud byste chtěli, tak jako vždycky v popisu pod videem je odkaz na moji facebookovou stránku, kde najdete informace o mě, mojí herní sestavě, moje sdílené videa, pravidelný Humble měsíčník, popřípadě nějaký zajímavý herní akce. A uvidíme se teda u dalšího videa ze hry Anthem opět zítra. Takže mějte se teda prozatím hezky a ahoj.